jí nechal. Jo. No tak to určitě projde cenzurou tohle. Proč mě natáčíš? Kam byl potetovaný, vole. Natáčím. Lucka se balí, pecka. Však je do 5 času, do. Jdete ještě někdo luštit? No, ty by se měla hlavně balit a ne luštit. Máš na to asi 5 hodin ještě. To je v klidu. Ale když se zabaví, to bude něco. Luci, ale ty to máš asi nejvíc věcí, jak se tak na to dívám. Taky jsem měla nejvíc narucaný kufr. No, si to by mohl. A nosila 2 trička. Jdi pryč, tam patřím já. No, že ty tady můžu na to, Já to co to bylo? Ty vole. Co jste po ní hodila, ty vole? Polšta? No, mý dipsíku, tady to bylo navíc a strašně se mi to tu motalo. A Michal to má natočené? No jistě. Já mám, vole, 6. oko. Komu napřepadli indiáni a počmarali ho. Jebnu tady psy. velkýma koulema. Verimka radši mlčí, ta je úplně v lese. A brácha někde šuká. Ale jak to Lucce jde? To je absolutně nepohodlné, jako. Osmnáctého 7.22.55. Pecka. Ježišmarja, co mi tam natáčíš? Já už mám co točit, tak to je takový jenom tvárné. Ještě natočíme tady. Ty vole, to je přes celý obraz. Jsi hovado. Nečekané, Lucka má kufr z Ikei. Sebe nauč teď. Tak jo.